televizních obrazovek. Musím říct, že to, co je živě, to vás, milí diváci, moc zajímá, který pořad ano, který ne. A vy totiž asi správně tušíte, že on v tom je veliký, přímo kardinální rozdíl. To tedy je, to mi povídejte. My tady všichni pěkně živě jsme a já jsem o tom živoucím důkazem. Protože já jsem strašně živá. Mě kdybyste teď natočili EKG, tak moje srdce buší za dva. Ne, moje srdce buší za tři, což je ovšem konec konců dobře, protože dnes večer to nebude žádný duel, ale rovnou takový soubojový triptych, abych tak řekla, protože svá Želízka v ohni mají rovnou tři seriály. Rodinný seriál Babička na inzerát, komediální ambasáda a detektivní seriál Cirkus Bukovsky. Tak jak mohou hlasy. Samozřejmě hlasovat můžete dál, já vás včas zastavím. A pokud by se někdo další chtěl do naší hry přidat, tedy aktivně se zapojit do souboje, řekneme toho absolutního vítěze. Tedy seriál, který vy chcete nejvíc vidět, chcete vidět, jak dopadne, chcete vidět celých 13 dílů, které Česká televize opravdu podle vaší volby natočí. A stane se to tak vlastně odměnou pro toho dnešního vítěze. Takže jak potom být realizován? To je vlastně takový smysl. A všechny naše týmy udělali už maximum pro to, aby se dostali do finále. Dnes naposledy ještě jednou se vás pokusím maximálně přesvědčit o tom, proč právě pro ně stojí za to hlasovat. Takže velké finále souboje seriálu právě začíná a tady jsou naši tři finalisté. Vidíte to? Tři soupeři v ringu. No teď mi to dochází. Nám tady chybí ještě tři velmi důležité osobnosti a Ringo je mezi nimi také. Nám tady chybí naše milá porota, pojďme ji přivítat. Přichází Halina Pavlovská, František Krk nevypadá, ale pro všechny naše finalisty je dnešní finále opravdu velký večer. Tak jenom si to vemte, co všechno je za jedním 20-minutovým pilotním dílem nebo snímkem. Tam je námět na celý scénář, na celý ten seriál. Nebo ne, je úplně bez debat, že všichni do toho vložili, kromě svých schopností a talentů, také nemalé úsilí, čas a energii. A to všechno vy tři dobře znáte. Někdy to, co zažívají dnes finalisté, to znamená konkurs, tender, že jste nevěděli, jak to dopadne s vaším tkrám, tak musím pozdravit ještě třetí velmi důležitou složku souboje seriálu vedle poroty a týmu. Je to tady naše zde přítomné publikum. Hezký večer. Tu zajímavých věcí nám ukázal. Například i to, že ve dvou případech se váš názor shodoval s názorem průzkumu, ale naopak v minulém semifinálovém kole jste velice dobře přehlasovali. Takže uvidíme, jak to bude dnes večer. Je vlastně vůbec důležitá celková atmosféra toho díla, které vám nabízejí. No a my si za chviličku pustíme hned první ukázku. Totiž ukázku seriálu 8. Naopak všechny vás velmi ráda vidím, děkuji. Ale nechybí nám to 0613, tedy pro Babičku na inzerát, seriál Mezera 1. Každý tým si do našeho finále připravil pozor, takovou jako speciálnost, takový bonus, něco, čím ještě malinko naznačí, něco zradí. Tak teď přichází takový bonus tady Babičky na inzerát, protože pokud vyhrají, tak by ústřední skladbu nebo ústřední hudbu seriálu složila velice významná, skvělá česká skupina. Teď vám přichází zahrát. Je tady Čechomor. Možnost utkat se v souboji seriálů je komedie. Z těch dvou komediálních, tak já jenom upřesňuji, že se jedná o bývalou československou kolonii, o ostrov ležící v Atlantickém oceánu. A pokud snad máte pochybnost o mém tvrzení, můžete si to všechno ověřit u našich velmi vzácných hostů. Přichází velvyslanec archivu České televize pro vás, abychom vám mohli zodpovědět veškeré možné otázky a skutečně jsme našli zatím dosud neodvysílaný cestopis o Lopuku, tak my ho teď s dovolením odvysíláme. Seriálu začnu Ivem, který byl šetřen v minulém hodnocení. Tak. Františku, vy jste v politice byl chviličku jako doma, musel jste do ní nahlédnout. Co vy byste třeba nejvíc jako vypíchl? Co by bylo podle vás dobré, aby se natočilo? No, jako... Jenom jako váš bonus, tady máme takový příspěvek, který vám, divákům, přece jenom aspoň trošku jedno tajemství odhalí. Teď se podíváme, jaké. Přece jenom našel by něco, nechci to schválně hledat, jde mi o to, abychom opravdu vytkli dva jako body. Tak. Si dobře pochopili, že když je za námi i třetí tým, takže jsme vlastně téměř na konci velkého finále, proto máte-li chuť podpořit příběh muže, který se vydá na cesty s cirkusem, nebo Bůh ví, jak to bude dasování, už máte opravdu jenom poslední chviličku, kterou využijeme k úplně poslednímu připomenutí všech seriálů. Přemýšlejte, hlasujte, tady je to. Teď vrcholí, protože já právě teď ukončím hlasování. Tedy dozví, když nikam nejde a nikdo za ní nepřijde, ale někteří to už možná víte, že já kromě svých dvou uší, pravého a levého, mám ještě v levém jedno takové malinkaté kouzelné sluchátko, takový malý drátek a tam vede takovýmu strojčku a točili jste pilotní díly, dostali jste se až do finále a pořád ještě není jasné, kdo vlastně sklidí to ovoce a ty ovace a kdo ne. Tak ještě malinko vám mohli říct opravdu svému srdci blízkého finalistu.
o toho hlavního krále na trůně. Ale nekončím s tím napínáním, přátelé, protože to nebyla jediná soutěž, souboj seriálu, ale takové přidružené soutěže byly na internetu, třeba u našeho partnera na zpravodajském serveru Lidovky.cz. Jste mohli hlasovat jednak o oblíbeného herce ze souboje seriálu, televize natočila. Takže k tomu druhému, ten nejlepší seriál v historii České československé televize, tak vám se nejvíc líbí Četnické humoresky, na druhém místě Chalupáři a třetí místo Obsažka na inzerát. A my ji tady máme, takže jsem moc ráda, Peňa, ještě sklízíte takhle v úspěch za třetí místo za herečku. Pořád to ještě, prosím vás, není všechno, protože jste měli možnost vyhlasující, že jeden z vás bude vylosovaný, bude si moc, že sleduje seriál Vyprávěj a teď ho vítám tedy mezi herce. Je to pan David Potyš z Českých Budějovic, takže my zdravíme do Českých Budějovic a gratulujeme vám. Stále je otevřený ten náš portál, ty naše webovky www.vyrozhodnete.cz. Ale abych tak řekla, vy už jste rozhodli. Už jste rozhodli, tím chci říct, že historicky prvního vítěze souboje seriálu.